Dobrý deň, zdravím vás u môjho nového videa. Dneska to bude video z legendárnej hry Spore. Takže bude to také kratšie video a nepôjdeme od konečnej fázie, pôjdeme už rovno od fáze vývoje tvoru. Pretože tá fáze vývoje tvoru je taká I don't care. Takže vyberieme si tu nejakú planetu, trebárs. Túto, tam má aspoň modrý oceán. Poďme teda, ako hovorím, nie od bunečnej fázy, ale od fázy vývoje tvoru, takže je to hra od EA. Musím podotknúť. Takže, prečítam vám vlastne toto tu. Takže fázy vývoje tvoru. Vyvíjete vlastne príšerku a stante sa prvým rozumným živočišným druhem planety. Toto nejdeme, pretože vlastne začnete od samého počátku. Pečujte o svoj vlastný výtvor od jeho skromných vodných počátku až po jeho vývoj v rozumný čistotný druh. Takže tak. Takže vydejte sa na epickou cestu Spor. Takže my si dáme fáze vývoje tvoru a budeme všežravci. A vytvoríme si vlastne svoju príšerku. Takže tak, ja sa na to ešte napijem. Teraz vlastne vylezieme z vody, takže trochu menej dobre sa s tým pohybuje. Ne, tak. Ešte tak. Bobo sa s tým celkom pohybuje, pretože ešte komu nahrávam a tie FPS-ka síce nejsú až také malé, ale no, stiažovať sa nemôžem. Pochovalo to tiež ešte moc nemôžem. Tak spravím mu väčšiu hruď. Menšie brucho. Toto zmenšiť. Väčšiu hruď. Trochu na nohy. A chvost. Nech má to zmenšiť. Zmenšíme chvost. Zmenšiť všetko zmenšiť. Tak. Toto trošku. Nech vidíme vlastne, kde mu máme dať nohy. Potom mu dáme aj ruky. Takže vlastne od začiatku máme 145 a tuto si môžeme svoju príčerku pomenovať, takže asi tak. Takže dáme nej, čo ja viem. Dáme nej tieto nohy. Tak. Trochu tuto svalnatejšie. Tuto trochu tenkejšie, to menšie a takto. Toto svalnaté, vidíte? To si vlastne môžete vytvoriť, ojaj, olala. Si vlastne môžete dať aj trošku vyššiu príšerku, čo ja si spravím. A dáme jej, čo ja viem, chobot, lebo zatiaľ nemáme iné ústa. Nevrť sa, nech ti môžem ten chobot zjednotiť a dáme ti gulaté menšie oči určite. Takéto. Nebudú sa pozerať tak, budú sa pozerať takto. Budeš mať na chvoste trysku, trošku menšiu samozrejme. Budeš mať řasy. Zatiaľ akože krídla niekde
tu. A budeš ich mať otočené takto. A takto. A ešte takto. Ježiš, to vypadá. Dobre, dám ich trochu dozadu, aby to vypadalo trošičku ako krídla. Aspoň trošku. Tak. Bičíky ti dávať nebudem, ale dám ti takto na hlavu trošku bodce. Si ťa trošku vytuním a už máme len na... Čo toto ti dám dole? Dám ti toto a to budeš mať... Vlastne takto. Dobre. Takže naša vlastne príšerka vypadá takto. Takže má skákanie úroveň 1, sprint úroveň 1, zrak úroveň. Bez očí toho vaše příšerka moc neuvidí. Kousnutí 1, zpívání a půvab a rychlost 1, zdravě 40. Zdravě 40. Hore. A naše příšerka se bude volat... Goldovec. Goldovec. Tak, Goldovec. Uložit a odejít. Teraz. Vpřed. Dáme si to na jednoduchu. Páče, nejsem až taky dobrý hráč toho. A naša planeta se bude volat... Goldopédia. 1, 2, 2, 8, 4. Tak, dá sa nám to načíta, ja sa zatiaľ napiem. Tým sa nám to načíta, tak tu sa budú ukazovať vlastne podobne ako v Sims. A v Sims sa ukazujú nápisy. Toto trvá podstatne menej, podstatne kratšie. Tak to poviem. Tak. Jelikož ste to nevideli, tak ja vám to nechám. Toto môžete vidieť, že to je trochu rozmazanejšie, ale inak je to dobrá grafika. Respektíve je to pekne uhladené, ako ste mohli vidieť. Takže ja toto nechám a... OK, začátek nového dne. A pro vás zcela... Takže, ještě raz a pekně. Začátek nového dne. A pro vás i zcela nového. Zvláštního a úžasného světa. Protahujte si své končetiny a plíce se vám naplňují vzduchem, který... prostupuje vaším novým... Ano, prostupuje vaším novým domovem. Souš. Závod ve vyvíjení právě začíná. Odfajkněme si to. Takže, vítejte na souši. Nyní jste příšerka, obklopená svými druhy. Abyste se mohli vyvíjet, musíte potkávat ostatné živočichy na planetě a získávat DNA. Získáváním DNA posouvá váš ukazatel průběhu. Podívejme se na něho. Vlastně toto, jasné, to odklikám, ano, to mi šlo, otáčeme kameru, můžeme si je takto dať, čo ja viem, bež, ale chcem povedať, že ono sa to dá aj takto normálne. Takže, trochu si toho ukážeme a potom už budem musieť ukončiť čas, že už sme si vlastne spravili príšerku, takže. Co je tohle? Objevili jste novou část. Jen si představte, jaké úžasné věci se dají nalézt na ještě větších příšerkách a kostrách. Jasné vábení partnera. Teraz vlastně šiftom šprintujeme. Můžeme si to aj vypnout.
to jsou vlastně první Alfa Chui Hore Plac. Kde je tohle? Potkali jste nový živočišný druh. Chcete se s ním zkamarádit nebo si jít z nepřátelit? Nastavte svůj postoj a začnete buď zpívat na svého souseda, na svého nového souseda, vrčet. Tak, postroj, jasné. Takže my máme půvab úroveň 1 a zpívání úroveň 1. Takže se s ním trošku zkamarádíme. Tak. Dá se to samozřejmě číslami na klávesnici. Dobrá práce, sláva vítězí, čest poraženým. Jste na cestě za větším mozkem a bystřejším rozumem. Jasně. Tak teraz musíme ještě vlastně. Dobr z tohto. Tamten byl trochu těžší, protože on byl alfa. Ne, tento není alfa. Vidíte, proto nám to je děláhše, ani my nejsme alfa, máme 10 života, 10 života, okej. Zajímavé, že se mi to moc nesekám. Myslím, že se to dám aj na nastavení grafické střední grafické efekty. Hloubka ostrosti, si dám toto na střednu. Kvalita hráčského modulu, kvalita detail a textur. Okej, dáme si to takto. Tak. Vidíte, máme to trochu lepšie, máme aj väčšie stiene. Sice sa nám to trošku možno seká viac, ale nie si moc nemyslím. Bež! Jažeš. Ale ešte predsa len si to nastavím tak, ako to bolo. Tak toto bolo. Tak, aby nám to išlo plynule. Aj, trošku nám to posekáva, ja sa napijem. Áno. Áno. Už natáčame 12 minút. 13. CCA. Takže asi tak. Tak. Ok, s týmto sa ešte spriateľíme a potom asi už vypneme video. Vlastne tuto môžete vidieť dole, že sa nám pridávali vlastne DNA body, čo sú vlastne toto DNAčka a toto sa vlastne vyvíjame, tak ideme ešte k týmto asi a potom už naozaj budeme musieť ukončiť, pretože už vlastne máme v podstate dosť a ten render je dosť dlhý aj bez toho, aby to bolo 20 minutové. Tak, už nám vlastně vyrastl mozok, takže my jsme to v podstatě mohli aj ukončit. Takže. Takže tak. Síla mozku nyní jste o něco chytřejší. Udělali jste svůj první krok směru k rozumu. Získali jste schopnost nalákat do své smečky spojence, kteří vám budou pomáhat během vašich dobrodružství. Okej. Tak, pojďme domů a tam to ukončíme. Ještě se najeme, abyste viděli vlastně jako to vše žravci jedí. Oni to pakni si aj začnete se pářit. Jasně. Pářit se budeme až v dalším díle, takže já doběhnu tuto k našim druhom. Goldovec, mládí goldovce. Jo, to je to, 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 jo, to
No ale ne. Vážně ne. Tak a ta potom si vlastně prahazuje ti tyto. Tyto tu oni, ano. Tak. Takže tak. Takže. Já si zacouvám přesně sem. A tuto. To se rozloučíme. Takže. My se s vámi loučíme. Respektive. Já se s vámi loučím. A. Já otáče se nám chrbtom. On se nám otáče chrbtom, no. Tak. Pokud se vám toto video páčilo, tak dajte like, koment, po případě odber. A zatím. Ahoj. Ja. Pěu.